Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Po velkém naléhání našich posluchačů jsme si dneska pozvali ženu. A dokonce ženu političku, kterých je údajně hodně málo. Tak kdo to je, Tomáš? Pozvali jsme si úžasnou, výraznou českou političku, předsedkyni výboru pro obranu, nebo braně bezpečnostního výboru, jak se teďka jmenuje už to, a starostku Prahy 2, Janu Černochovou. Vítej u nás v Insideru. Ahoj, dobrý den. Dobrý den. Tak, my jsme váhali, jestli teď v době korona viru dělat naši tradiční rychlou palbu třech otázek na začátek. Nakonec to přece jenom uděláme. První, nemůžeme začít asi ničím jiným než americkýma volbama. Sledovalo to? A co říkáš výsledku? Jste spokojená? No, musím říct, že mě to bavilo tak první dva dny. Pak už jsem trošku ztrácela trpělivost. Myslím si, že to nedopadlo nějak překvapivě, dopadlo to tak, jak jsem předpokládala, že to dopadnout může. Jsem příjemně překvapená z toho, že vlastně vyhráli republikáni, byť prohrál Donald Trump, že skutečně ta americká politika je rozdělená možná víc než ta naše, kdy ty dva póly proti sobě bojují, bojovat nepřestanou. Myslím si, nebo mrzí mě, že vlastně dneska už to je v té pozici, že média nenechají vyjádření stále ještě stávajícího prezidenta Donalda Trumpa, zkracují nebo ho střihnou na těch vystoupeních. To si myslím, že si určitě americká demokracie nezaslouží. To, že na druhou stranu Donald Trump bude využívat všech prostředků soudních, které mu ten systém umožňuje, aby zkusil ten výsledek stále ještě neoficiální, tedy vítězství Johna Bidena, to také je legitimní. Na druhou stranu, myslím si, že je velmi smutné to, že řada lidí pravicového smýšlení, řada volitelů pravicového smýšlení za normálních okolností voličů republikánů, tak prostě v tomto případě bohužel nešla volit Donalda Trumpa, buď to zůstali doma, anebo tedy s nějakým přemlouváním sami sebe dali ten svůj hlas Donaldu Trumpovi, Johnu Bidenovi, pardon. Protože vlastně byly okrsky, když se člověk na ty výsledky podíval, tak byly okrsky, u kterých bylo zřejmé, že tam vyhrávají republikánští kandidáti, ale přesto v těch volbách tam prohrál Donald Trump. Jako z tvého pohledu předsedkyně braně bezpečnostního výboru pro nás, jako pro Českou republiku, víme, že Donald Trump hodně tlačil na to a členy na to k navyšování obranných rozpočtů. To si myslím, že zůstane. A že byl aktivní. I Joe Biden bude stejný střelec? To si myslím, že zůstane. Na druhou stranu ty zkušenosti s Barackem Obamou a s jeho viceprezidentem Johnem Bidenem z toho volebního období před Donaldem Trumpem, tak ve prospěch třeba zemí, jako je Česká republika, Polsko, Slovensko, ty země toho postvýchodního bloku, tak tam příliš jako nic pozitivního se neodehrávalo. Takže já budu doufat, že tak, jak deklaruje John Biden, že se chce Amerika vrátit do Evropy, takže to nebude vstřícná politika pouze vůči Německu, pouze vůči Francii, ale že to bude pozitivní politika vůči všem zemím, včetně těch zemí, které si myslím sice neplní ty závazky vyplývající z Washingtonské úmluvy, na druhou stranu jako Česká republika posílají vlastně obrovské počty vojáků do zahraničí. V tom zase skutečně my máme neuvěřitelně silnou pozici a i když byl premiér Babiš na jednání v Bílém domě s Donaldem Trumpem, tak toto samozřejmě
samozřejmě tam zaznělo, že sice Česká republika neplní 2% HDP, ale že co se týče počtu vojáků, které vysíláme v rámci těch mezinárodních organizací, ať už NATO nebo Evropské unie, případně OSN, tak v tom zase vedem. Takže to je nějaká malá kompenzace. Na druhou stranu já se nechci smířit s tím, že bychom neměli plnit svoje závazky a že bychom měli určitě ta 2% plnit. Co se týče Johna Bidena, tak tam mám obavu jednu. Známe ten americký systém, jaký je, a může se skutečně stát, že z nějakého důvodu bude nedokončí celé to volební období, ne, že bych někomu, chraň Bůh, nepřeju nikomu nic zlého, ale tam si myslím, že bude strašně záležet, jak silné křídlo mezi demokraty dnes ovládá vlastně jeho budoucí viceprezidentka, protože tam si myslím, že skutečně by ten posun doleva hodně byl a tam bych ani nevyloučila to, že možná budou přehodnocovat svoji alianční politiku a že skutečně tady může Česká republika se dostat do situace, kdy sice budeme v NATO, ale nebudeme mít my ani okolní země pocit, že jsme tím aliančním deštníkem nějakým způsobem výrazně chráněni. Otázka je, jestli to vlastně není dobře, protože bychom se mohli třeba přestat spolíhat na to, že ty Spojené státy tady vždycky budou. V Evropě to tak ne vždycky vypadá. Rozumím, já bych si to taky moc přála. Na druhou stranu je obrovský problém pro zemi, která má 10 milionů obyvatel, má vlastně techniku stále ještě ze sovětské provenience. Teď se samozřejmě poslední vlády snaží o modernizaci té techniky, ale stále ještě naši vojáci jezdí na UAZech, které jsou stejný ročník jako já. Takže skoro 50, ano. A když to je veselá historka, když se zavírali hranice během toho jarního lockdownu, tak tam vyrazili v těch UAZech a pak jsem slyšel, že skutečně jako museli se nechat odvážet různě taxíkama, takže ty UAZy už UAZy, a to mi jako fakt říká lidi z armády, že ty UAZy už prostě nemohli dojet zpátky, jo. Takže a teďka nakoupili nějaký Toyoty, ne? No, Toyoty, no. Bílý. Takový ty, co na nich jezdí Al-Qaida. Ano, všichni, přesně. Takhle, zase na druhou stranu musím říct, že naši vojáci a vůbec ty opravárenský podniky, které jsou pod armádou, mají zlatý ruce. Byla jsem se sama podívat v Klatovech, kde jsou opravdu schopní pořád ještě tuhletu prehistorickou techniku udržovat v nějakým pojízdném stavu. Nejsou to jenom starý UAZy, jsou to i starý Tatry a prostě jiná technika. Tady bohužel prostě ta armáda, ta modernizace armády je běh na dlouhou trať. A tady v naší zemi, jak už to tak bývá zvykem, jedna akvizice, jedno výběrové řízení se táhne několik let, pak končící ministr se bojí cokoliv podepsat, takže řekne, já ti to tady holka, milá Karlo, předávám v těch mašličkách a máte další 2 roky pryč, protože prostě ta příslušná ministrině budoucí, která nastoupila, tak ty věci odmítala podepsat, protože se jí v mašličkách nezdály. Tady si skutečně myslím, že by se ty akviziční procesy měly odehrávat tak, že by měly ty projekty se schvalovat na nějakou dobu dopředu, tak, aby měli jasný financování, aby i opravdu stejně jako jiný země v Evropské unii jsme byli schopni používat některé výjimky a byli schopni sice transparentním způsobem zjistit nejvýhodnější cenu na trhu, ale aby tady neprobíhalo to správní řízení, prostě 2 roky, 3 roky, soudní spory, pak ještě výhrůžky třeba i nějakých arbitráží. To si myslím, že je takovej evergreen v naší republice a netýká se to jenom rezortu obrany, týká se to samozřejmě i rezortu ministerstva vnitra. Takže já si moc přeju, aby armáda se přezbrojila, aby opravdu byla moderní, aby lidi, kteří tam dneska nastupují a mají nějakou vůli bojovat za Českou republiku, složí přísahu, jsou ochotní opravdu nasadit vlastní život. Včera byl den válečných veteránů 11. listopadu, všichni jsme si to připomínali, tak ale aby se jim ten stát odvděčil tím, že jim vytvoří dobrý podmínky. A ty podmínky jim můžete vytvořit jedině tím, že jim zajistíte kvalitní výzbroj, výstroj, kvalitní výcvik a kvalitní techniku, která bude odpovídat 21. století a nebudete si připadat jako v nějakých filmech z roku
70. Studená válka. Jenom ještě jeden dotaz v obraně, co bych mohl dát jako bod číslo 2 a tady bezvědomí Tomáše nahradit jiný bod. Klidně, klidně. Vlasta Parkanová. Vlastně ona jde od vítězství k vítězství v tom soudu, ale trvá to 8 let, to trestní stíhání. A konec konců souvisí to vlastně s těma zakázkama na té obraně. Jak to vlastně vnímáte jako z té vaší pozice? Vy jste to v ODE zažili zase v případě Petra Nečase a toho zásahu na úřadu vlády, ale třeba podle mě se úplně nedostává moc pozornosti vlastně Parkanové, který to opravdu zničilo život. Zničilo jí to život, de facto to velmi výrazným způsobem poznamenalo i tu tehdejší vládu, protože k těm policejním výslechům chodila celá řada tehdejších představitelů té vlády. Prolomily se některé tabu, které se vůbec prolamovat neměly, například záznamy z jednání vlády a věci, které tedy tvořily ve prospěch paní Parkanové nějaké svědectví u toho soudu. 8 let zničeného života, zničeného zdraví, protože skutečně i jsem v kontaktu s lidmi, kteří jí zastupují a vím, že jí to hodně zlomilo. Takže tady si skutečně myslím, že by i naši ministři, všichni budoucí, měli mít lepší výchozí bod, než to, že jim někdo bude vyhrožovat a dopadneš jako ta Parkanová. To znamená, že pro spoustu ministrů je tohle memento mori, na který prostě oni nechtějí dopadnout stejně jako ona, takže to je možná ten důvod, proč se bojí něco podepisovat. Myslím si, že tady samozřejmě to ten soudní systém stálo nemalé finanční prostředky, to dokazování, stovky hodin, které se tomu věnoval, ať už tedy soudní systém nebo příslušní advokáti. A tohle jsou také samozřejmě nějaké ztráty a nevím, možná si myslím, že by se Vlasta Parkanová, pokud na to bude mít sílu nebo její právníci, tak by se měla soudit s Českou republikou, protože není možné připustit to, že je něco takového možné, že 8 let, já rozumím tomu, když někdo něco udělá, má být spravedlivě potrestán, ale jakýkoliv trest, který je, ať prostě ten člověk je vinen, není vinen, tak pokud se ten soudní spor táhne de facto jednu celou dekádu, tak je to absurdní a v tom soudním systému je něco hodně moc špatně. No a mě teda už to tady jako rozmělňujeme, jenom ty naše tři rychlý témata na začátek. Jo, už máme dvě. Není tohle, tak Michal to naznačil, jedna kauza Šlachta, zákrok na úřadu vlády, Parkanová. Za prvé, jednak není tohle ta daň za tu politiku, kterou spousta lidí nevidí, protože si prostě pořád jako koluje ta naivní představa, že ta politika je prostě někam se zvolit, být v pohodě, mít dobrý plat, auto s řidičem, ale že tam je, zvlášť teda v současné době, jako krok k tomu, že kdokoliv se zvedne a něco napadne a podá žalobu nebo trestní oznámení a chytí se toho nějaký soudruh příslušník, tak z toho ten člověk opravdu může mít zničený život. Viz třeba Martin Půta, dalších jako x případů, kde to složitý politický rozhodování, když se dostane do toho zjednodušeného pohledu, opravdu může vyústit jako ve zničený život, zdraví a všechno jako nedostatečně se o tom mluví. A druhá věc, že na té druhé straně té barikády těch státních zástupců jako je nulová zodpovědnost, nulová transparentnost. Jako politika musí se všechno zveřejňovat, smlouvy, jo, kdokoliv se do toho může kopnout. Ale to, aby bylo možné přijít říct, hele, dobře, tak tady tento pan státní zástupce už má za sebou jako 10 případů, kde byly na začátku kilogramy zlata a zabavený tohle a tamhle to a destrukce státu, nebo já nevím, co to bylo, spiknutí, už nevím, jak všechny ty obvinění bylo. A najednou se z toho jako rozplyne a je z toho 5%. Jo? A někoho tady trápíme za nezdaněný kabelky. Jo? 100% pravda. Já si myslím, že určitě pro hodně politiků tyhle ty kauzy znamenaly to, že se dneska bojí cokoliv rozhodovat, cokoliv podepsat, možná se i nechat někam zvolit. A lidé, kteří za normálních okolností tu politiku chtěli dělat s těmi nejčistšími úmysly,
tak si říkají, no, stojí mi to za to, stojí mě za to, aby mě někdo kriminalizoval, mě, moji rodinu, prostě moje děti. No nestojí, takže vlastně díky těmhletěm kauzám se docílilo to, že dneska do té politiky chodí ani ne Bčko, ale možná kvalifikace, když použiju fotbalovou terminologii. Třeba. A je to hrozná škoda. Tohle má ještě vlastně jedno, to, co říkal Tomáš, má ještě jeden faktor, se kterým jsem taky párkrát byla konfrontovaná já, že my jako politici musíme všechno snést. Nám můžou vyhrožovat tím, že nám uřežou hlavy, že nám vyrvou nevím jaký orgán z těla. Mně osobně se to stalo. Pak vlastně, když se obrátíš na ten příslušný policejní orgán, tak ten ti řekne, no my stoprocentně bychom to dali jakoby na obvinění, ale nám to schodí státní zástupce. Jak tohle může schodit státní zástupce? Ptám se na to já. No, protože vy jste veřejný činitel a vy jako veřejný činitel musíte toho sníst víc než běžný občan, takže nazdar. A to je vlastně důvod, proč já jsem se v určitou chvíli, a bylo to právě po vlastně Parkanové, rozhodla, že já už nebudu v poslanecké sněmovně hlasovat bez zjevných důkazů, jako to bylo třeba v případě Davida Ratha, pro vydání jakýhokoliv kolegy. Prostě jestli... A teď třeba jsme měli na vydání před časem pana kolegu Ondráčka. Já neřeším to, že to je kolega z komunistické strany, ale de facto se tam taky jednalo o nějaký verbální prostě útoky, kdy někdo na někoho. Takže to jsou takový momenty, kdy se tomu můžu aspoň postavit tímhletím způsobem. Ale štve mě to, protože my tu zodpovědnost máme absolutní, ale ti lidé, kteří de facto by měli dohlížet na to, aby fungoval ten systém spravedlivě, tak nám řeknou, ne, vy to musíte snést. Já jsem připravená snášet hodně věcí jako komunální politici. Nemůžeme se vymlouvat na to, že někomu svým nástupcům, navíc já jsem na té radnici 22 let, takže žádným svým nástupcům žádný věci v mašličkách nepředávám. Já ty věci prostě musím podepisovat, nesu za ně trestně právní odpovědnost, nesu za ně odpovědnost politickou a prostě myslím si, že tak to má být. I když vím, že když by pak se skutečně stalo to, že vás někdo bude chtít zničit jako politika, tak těch nástrojů k tomu má strašně moc, obzvlášť v době, kdy tady jakákoliv zpráva na úrovni fake news oběhne za den, dva, prostě všechny sítě, celý internet a pak teda možná někdy nějaká malá notická, že teda to tak nebylo a že to bylo úplně jinak. Ale tu pověst už prostě nikomu nevrátíte zpátky a prostě ty lidi si to přečetli jednou a pak už nehledají ty informace o tom, kde je pravda. A to si myslím, že je i na vás, na novinářích, abyste se třeba snažili v těchto věcech nám trošku pomáhat, byť chápu, že pomáhat politikům je něco, co nedělají novináři zrovna rádi, ale na druhou stranu do stejné situace se můžete vlastně dostat i vy z té druhé pozice. Tak to se nám zase stalo, to zase může... To my jsme si zažili tady. Já teda nejsem novinář a taky nikdy nebudu asi. A byl jsi ne skoro vlastně. Vlastně skoro, skoro. Tak ty jsi měl blíž k těm komunálním politikům, no, takže to znáš z té strany jako těch komunálních politiků. Fascinující, že a já si myslím, že se to teďka jako ukazuje, že vlastně to kyvadlo se převrátilo na stranu toho aktivismu a teď přesně. Spousta těch jako aktivistů vstupuje do té politiky s tím, že to je vlastně všechno strašně jednoduchý a nechám se zvolit a teď jako to budu sekat. A teď jako byla minulý týden, k tomu se dostaneme teda k Praze, ale bylo to zásadní teda oznámení, že po dvou letech koalice přichází, a myslím, že to oznamoval Jan Čižinský, teda s tím, že další tři roky se bude stavět zase nová lávka z Holešovic do Karlína. Já jsem si říkal, takže oni jsou tam dva roky. Teď to jako plánu a tak dále. A teď slavnostně oznámí, že další tři roky se bude stavět jako uskáčem na Prahu, kluci, já se na to těším. Ale do toho já musím vstoupit zásadním. Adam Scheinherr se jmenuje, si vybudoval svoji politickou kariéru na Libeňském mostě, kdy prostě bylo to nějaké to sdružení, že, který bylo za rekonstrukci Libeňského mostu. Předtím, než skončila vláda Adriany Krnáčové, tak v podstatě
to bylo vyřešené. Rozhodnutý, stačilo jako začít stavit hned. Oni řekli, že ne, že prostě oni to vyřeší a během té své vlády opraví Libeňský most. Dneska přijali rozhodnutí, ta oprava, nový Libeňský most Adriány Krnáčové měl stát 350 milionů korun. A mělo se začít v roce 2020, myslím, 2019, a měl být hotový v roce 2023, plus minus. Oni přišli v roce 2018, na podzim, bohu se nepletu, a rozhodli, že se teda nebude stavět nový, ale bude se rekonstruovat za nějakých tady těch 350 milionů korun až půl miliardy. Teďka navrhli, že se skutečně opraví za 2,1 miliardy. A stane se tak od roku 2024. No, super. Ale takže máme kolikrát dražší, já nevím, kolikrát dražší most, šestkrát. Asi jo. Šestkrát dražší most, ne novej, opravený. Nás by za to zavřeli, na 100 let. Roky. A na tom si vystavili jako ten svůj program. No, ale když pak jde o to dát na nějaký náměstí židle, dát tam stolky, zavřít ho, aby tam nejezdili auta, tak to mají do týdne hotovo. No. To jo, ale aby konečně, Tomáš si to možná pamatuje, kdy se začalo v Praze mluvit o Déčku. Už někdy v 90. letech, ale jakoby první stavební uzávěry se dávaly na Dčko, řekla bych, v nějakém roce 2002-2003. Vím to, protože na Korunní nám dali stavební uzávěru na Dčko a musela jsem stěhovat jako tehdejší místostarostka pro majetek, musela jsem stěhovat naší úžasnou, skvělou Vinohradskou knihovnu, o kterou jsme nechtěli přijít, tak jsem ji stěhovala na Vinohradskou. Protože tam byla stavební uzávěra, věděli jsme, že prostě jaká kvůli rekonstrukce by tam byla složitá, ta knihovna se potřebovala zvětšit. Neudělalo se nic. Max, to, co vlastně se tehdy s metrem odehrálo za Pavla Béma, to de facto v nezměněné podobě, protože tam byly dvě varianty, třeba u nás na dvojce, jestli bude zastávka v italský nebo kousek dál, tak de facto zůstalo. A nehejbli s tím po 10-12 letech ani o centimetr. Stejně tak Park and Ride. No teď je nějaký testovací vrt, nebo něco se jako vrtá někde. Zase, aby si někdo s kladívkem udělal nějaký pěkný selfiečka, chápu. Stejně tak ty parkoviště prostě na okraji Prahy, taky nic. Teď je tady spousta míst, kde by opravdu, pokud chceme dělat Park and Ride, parkoviště, takový ty odchytový, aby nám sem nejezdili ty lidi s těma S-kovejma značkama, teď se nechci nikoho dotknout, ale prostě bohužel teda zrovna jako v tom centru Prahy. Prahy o tom vím, ano, já jako obyvatelka pražských Vinohradů o tom vím taky svý, tak prostě neudělali taky nic. Ale ve chvíli, kdy se můžou dát někam stolečky, židličky, zkomplikovat život řidičům, ostatně dneska na zastupitelstvu v tuhle tu chvíli probíhá debata o tom, že ty úžasné pruhy, po kterých můžeme jezdit, teďka nevím, jestli od 22 do rána a o víkendu, a takový ty autobusové pruhy, takže chtějí uzavřít proto, aby se na nich nedali normální auta přemysťovat nikdy. Že tam budou opravdu jezdit jenom ty autobusy a taxíci. Tak já nevím, jestli tohle to je další prostě způsob, jak otrávit v Praze řidiče, aby opravdu těma autama nejezdili. Já sama chodím kam můžu pěšky, když nemusím mít nějaký těžký zavazadla, nepřevážím rodičům nějaký nákupy, tak fakt chodím pěšky. Kdybych se teďka neštítila v MHD toho, že prostě si nemůžu dovolit, starám se o starýho tátu, nemůžu si dovolit opravdu něco si čapnout, ani blbou chřipku, tak bych klidně i se přemysťovala tramvají, ale radši v rámci zdravého životního stylu, než na sněží, na prší, tak chodím pěšky a nebo jezdím tím autem, protože prostě potřebuju převážet někam nějaký věci. Ale tohle nám bohužel, tahle ta parta, která momentálně ovládá pražský magistrát, tak se snaží čím dál tím víc komplikovat. Dneškem nevím, je vlastně pan primátor to vydá svým nařízením, takže to může teoreticky být platné hned někdy od příštího přes příštího týdne, jakmile to vyjde. Ostatně a už to vám může udělat? Vlastně. Může. Jo.
Měl by teda na to mít samozřejmě stanovisko nějakých dotčených orgánů, jako je dopravka a tak dále, ale mě na tom fascinuje to, že on se pro něco takového rozhodne. Evidentně to ani neskonzultoval se svýma koaličníma partnerama v té Praze. A už vůbec to neskonzultoval s nějakýma starostama městských částí. No proč by to dělal? To oni nedělají. Já jsem se z tiskový zprávy magistrátu minulý týden dozvěděla, že nám udělali pod Vyšehradem COVID pozitivníma pacientama, že nám tam udělali ubytovnu. Jestli si myslíte, že mě jako starostce někdo napsal, paní starostko, co byste si myslela, potřebujeme nějakou součinnost, jako no. Ano, ne, není to populární krok, víme, ale s vaší pomocí to před občany obhájíme. Ne, prostě natvrdo napíšou dopis, že něco někde je. Ne, že to tam budou dávat, ale že něco někde je a to je to samý teďka vlastně s těma pruhama. Já se to dočtu v médiích. Jenom jde, nebo takhle, já bych je to se, nařízení, my tradičně no. selháváme jako moderátoři, protože vždycky se zažereme do nějakého tématu. Ale tak, pojďme. Češi jsou králové improvizace. Začali jsme Bidenem. Začali jsme, to už jsme. Bidenem, Trumpem. Trojku jsme uzavřeli, když jsme jako neto. Teď máme velký téma Praha. Já bych to jenom uvedl tím, což si možná ne všichni uvědomují, že ty seš vlastně kromě svý viditelný, velice viditelný celostátně viditelný role v poslanecké sněmovně a v té celostátní politice, tak seš vlastně hodně, hodně dlouho v vedení, počítali jsme to 22 let. No. Ve vedení, skoro čtvrtletí, ve vedení městské části Praha 2, poslední 2-3 volební období jako starostka, předtím jako místostarostka nebo radní. To znamená, ty máš celkem unikátní vhled do toho, co se s Prahou děje. My teď brousíme tady, co se děje v našem, jak Michal vymyslel název, hipsterský emirát, že byla to podně dobrý Holešovice, už to začíná být trošku celá Praha. Hipsterský emirát, ale jak ty se zpětně koukáš na těch jako 22 let Prahy z pozice vlastně starostky nebo někoho, kdo řídil Prahu 2, řídí, a jak vidíš, kam se to posouvá? Já tohle téma tomu vždycky rád říkám, jestli se by se měl Pavel Bem vrátit nebo ne. Já říkám, že jo. Zažila jsem hodně primátorů, zažila jsem i jednu primátorku, zažila jsem vlastně dvoje velký povodně, zažila jsem si návštěvu amerického prezidenta, zažila jsem si návštěvu papeže, zažila jsem si různý hrozby, které jsme tady měli a který vždycky i se dotknou té dvojky, protože jsme v centru, měnový fondy, zasedání, natá tak. A musím říct, že vždycky s těma primátorama až teda na toho posledního, tak se nějakým způsobem dalo komunikovat na úrovni, že vám tak nedával sežrat, že já jsem ten primátor a vy jste jenom ten starosta. Prostě tady si myslím, že trošku chybí sociální inteligence v tom, že on je stejně volený, ale úplně stejně volený, jako jsme my volený lidma. A navíc teda já jsem ty volby na dvojce aspoň na rozdíl od něj vyhrála. On ty volby v té Praze ani nevyhrál a je primátor. A to, že vlastně se uzavírá jakoby v tom svém rozhodování mezi sebe a možná nějakých svých pár kolegů a pak to vlastně neřeknou ani těm starostům, tak je popírání systému samospráv, obecních samospráv. My jsme se vždycky jako ODSka, Pavla Béma nevýjímaje, snažili, aby se ten systém té veřejné správy v České republice decentralizoval. Oni jdou přesně opačným, tím neomarxistickým, bolševickým směrem. Oni chtějí všechno centralizovat. Hmm. To znamená, oni by ideálně pod sebou, kdyby teďka se měnil statut a neměli teda nějaký brzdy jako v podobě i některých koaličních partnerů v tom zastupitelstvu, tak já vám garantuju, že oni by nám snad odsvěřili i ty majetky, které máme. Protože prostě pro ně ten pocit, že oni můžou teďka rozhodovat o všem, co se v té Praze děje, ale přitom de facto nic v tom finále nerozhodnou, protože se všeho bojejí a nic nepodepíšou, tak by to udělali. To jsou takové jako náznaky, kdy tady prostě
Napište nám, jaký máte sociální byty, takže pomalu očekáváte, že vám za chvíli přijde dopis a řekne, zabavujeme vám všechny sociální byty a budeme si naší sociální politiku dělat prostřednictvím sociálních bytů u vás na území. Ostatně podle statutu to je stejně náš majetek, vy ho máte jenom svěřený. A tohle je špatně, protože tak dobře, jestli teda mají pocit, že v Praze je moc městských částí, že pan primátor se nechce povídat s 57 starostama, tak ať se teda otevře nějaký téma reformy těch městských částí, jestli se chtějí vrátit zase znova k těm správním obvodům, k těm 22, ať se to téma otevře, ale ne, ať je ignoruje. To je prostě špatně. A já nechci, aby tady byla centralizovaná moc v ruce jednoho primátora. Všech těch 57 starostů komunálních politiků, který žijou v těch městských částí, tak bylo stejně zvoleno, jako ten pan primátor Hřib. Ty lidi jim dali důvěru, některým opakovaně, já si toho strašně moc vážím, byť to bylo v době, kdy třeba někde ODS měla 8%, tak prostě my jsme to v těch volbách dali, protože ty lidi věděli, že sice a nemusí vždycky ve všem souhlasit, ale že se jednak za ně jako za obyvatele porveme a jednak, že nekecáme, že prostě když jim slíbíme, že něco uděláme, tak to uděláme. Teď mám hroznou radost, že se mi podařilo přemluvit pana ministra školství, aspoň, že se otevřou ty první a druhý třídy a že budou probíhat. Víc. Já vím, ale víte co? Michal má starší. Čtvrtá třída je zásadní, naprosto zásadní. Já budu volit toho, kdo to prosadí. Kdo prosadí otevření 1, 2, 3, 4, to budu volit. Pupek, že fakt mě dalo hodně přemlouvání přesvědčit je na tu první a druhou a do toho teda ty sedmičky, devítky, ty, co končí, ty, co můžou jít na gimply, protože tam je obrovský problém, že vlastně oni jsou bez přípravky a už druhý rok vy potřebujete, aby aspoň po těch pěti chodili na tu matiku, na tu češtinu, eventuálně na cizí jazyk. Ale chvála Bohu za ty prvňáky, druháky, teď, až se to stane, tak se ukáže, že se nestane z hlediska nějakého zase výkyvu, nějaký epidemiologický křivky, že se nestane vlastně vůbec nic a budu mít argument pro to, abych mohla bojovat za další třídy, včetně té vaší čtvrtý. Když prosadíte, slibuju, tady už jsem to říkal včera, když prosadíte otevření 1, 2, 3, 4, volím ODS. Teda má to nevěká nás. Ale... Já bych, my se tady díky často, když se jako bavíme o Praze, tak my se tady často dotýkáme, a ty jsi to taky vlastně trochu naznačila, že dneska se za úspěch považuje to, že se podaří něco zrušit, jo? Nebo pro mě modelově je to Mariánský náměstí, Malostranský náměstí. Zrušíme parkoviště, jo, ani vlastně nesmažem ty čáry, ty tam jako jsou, zrušíme to, to znamená, nejsou tam auta, rozděláme tam nějaký židličky, nebo zakážeme, zneprůjezdníme Smetanovo nábřeží jedním směrem, uděláme něco takového. Jakmile se ale bavíme o čemkoliv, co je složitější, než něco zakázat, TZN, například u Malostranského náměstí se dlouho době mluví o tom, že to náměstí potřebuje vlastně opravdu jako urbanistickou úvahu, jak změnit nějakou jeho myšlenku, funkci, myšlenku přesně. A tak dále. Vyžaduje to jako složitý proces. Když tak tam to skončí u nějaký vizualizace a vlastně dalších, podle mě, já si klidně vsadím, že dalších 10 let se s tím náměstím vlastně reálně nic jako nestane. Jo, že tam budou židličky, na kterých možná si v létě sedne pár turistů, ale jako kultivace veřejného prostoru to teda jako není v tom smyslu jako změny. No, ty židličky tam ještě byly zlatý, ale de facto to nějaký 3 nebo 4 měsíce fungovalo jako pracoviště České televize, která tam vlastně měla přenosový vozy a vysílala vlastně z téhle té části veškerý zpravodajství, které se týkalo zasedání obou komor parlamentu. Pak jsme tam nějakou dobu měli ty klece, pak jsme tam měli... Od Františka Skály, takový ten strom s tím výčepem. Taky, pak jsme tam měli... Pak jsme tam měli asi dvakrát, tam byly nějaký jakože trhy. No, jo. Tomu bych ještě rozuměla, kdyby je třeba prostě...
Trdelník tam je pořád. Trdelník tam je pořád. Ne, přesně, tam to nemůže být nahodilé, to musí mít nějaký promyšlený koncept, tak, aby to opravdu bylo náměstí, které odpovídá nějakým prostě parametrům těch evropských metropolí, aby to nebylo tak, že zrovna si někdo požádá, že tam bude mít bleší trh a další si za 2 týdny požádá, že tam chce prostě udělat módní přehlídku. Jsou to krásné místa v té Praze, které si myslím, že by se na ně mělo pohlížet s ohledem prostě i na jejich nějaký jako nějaký historický souvis. A samozřejmě, že je to i díky tomu, že to jsou budovy, které jsou v bezprostřední blízkosti poslanecké sněmovny, tak samozřejmě, že i některé ty aktivity, které tam jsou, tak nejsou ani vhodný z hlediska té sněmovny. A teďka to není o tom, že bychom se jako poslanci báli, že nás tam pak bude někdo insultovat, když přes to náměstí půjdeme. Ne, prostě dneska je možný, chvála Bohu, shromažďovat se v souladu prostě s nějakou naší ústavní garancí a prostě využívá se to hojně, byť teďka v době korony to je trošku složitější, ale ono přece jenom, když pak máte jednat 10-12 hodin a i přes ty okna ze sněmovní ulice se do toho sálu doléhají prostě některé zvuky z tlampačů, tak to není nic moc a myslím si, že tohle asi nikde jinde ani v Evropě, natož ve světě není, že by vlastně ten parlament byl takhle budova, která de facto, do který je přístup jakkoliv, kdykoliv z ulice a už se o tom několikrát hovořilo i v souvislosti s některými útoky, které probíhaly jinde ve světě. Když jedete do Knesetu, tak tam vlastně máte několik perimetrů vůbec, než se přiblížíte jenom na nějakou vzdálenost. Nechci to, aby něco takového bylo v České republice, u Izraele chápu ty obavy, tady naštěstí pořád ještě si s námi nikdo nevyřizuje nějaké účty nějakými násilnými teroristickými činy, ale myslím si, že určitě by stálo za úvahu právě i při hledání funkčnosti toho náměstí, tak zohlednit to, že tam prostě ty budovy jsou takhle koncipované. Nepředpokládám, že by měl někdo v plánu, ať už tady pražský primátor nebo současní zástupci vlády přestěhovat obě komory někam na okraj Prahy nebo možná i mimo Prahu, nevím, to si myslím, že se nestane, takže prostě na tom Malostranském náměstí se budeme muset všichni nějakým způsobem naučit žít a to, že se tehdy přišlo o několik míst, tím jsme se smířili, na druhou stranu prostě by určitě to prostranství přímo před poslaneckou sněmovnou parlamentu České republiky mělo být důstojné a měly by se tam odehrávat věci, které budou nějakým způsobem vkusné. Já se vrátím ještě k té komunikaci s tím magistrátem. Mně totiž vlastně došlo, že vy máte na území Prahy 2 náplavku. Jasně. A to je takový krásný téma, kde se určitě rozvíjí bohatá komunikace s magistrátem, protože magistrát už několikrát jako se do toho snažil vstoupit. Vlastně on tam, jsem pochopil, ty lidi nechce na té náplavce, nebo chce, nebo jak to vlastně, jak vlastně probíhá debata třeba o náplavce, to je takový pěkný téma. Náplavka je místem, kde kromě toho, že parkuje celá řada lodí, jsou tam ty farmářské trhy, které si myslím, že jsou pěkný, vkusný, fungují, lidi tam chodí, tak tam probíhá i celá řada akcí a koncertů. Jo. A pořád na tom Rašínově nábřeží bydlí prostě několik stovek lidí, kteří jsou rezidenti. A ono, pokud vám celé léto píšou prostě mámy od dětí, že nejsou schopní, že jsou smířený s tím, že vo víkendu tam prostě bude živo a vo víkendu tam bude i nějaká muzika, ale aby to bylo od března do listopadu, každý den do půlnoci, že to fakt není k žití. A já jsem se snažila
v rámci hlavního města Prahy vyvolat ta jednání i s těmi provozovateli těch lodí, s těmi různými prostě lidmi, co tam mají ty galerie, co tam mají prostě ty prodejní stánky, přes hlavní město Praha, protože je to jejich majetek, my ho nemáme ani svěřený, my to máme jenom pouze z hlediska komunikace, že vlastně náš odbor dopravy tam k tomu dává nějaký vyjadřovačky, tak jsem se jako starostka, na jejímž území to je a na kterou se obrací prostě ty lidi, kteří tam bydlí, že už to fakt není k žití, tak jsem se snažila, aby jsme seděli u jednoho stolu a dohodli se nějaký pravidla hry. To znamená, aby třeba to, že zahrádky musíte zavřít 10, platí to pro Rónu, která je nahoře, platí to pro všechny ty hospody, co tam jsou. V 10 nekompromisně musí zahrádky zavřít. Ty, co jsou o pár metrů pod nima, můžou mít zahrádky do půlnoci. Takže to je i nerovný přístup jakoby k tomu podnikatelskému prostředí. Takže tohle byla jedna věc. A říkala jsem, dobře, tak to prostě sjednoťme. Ať to je teda ta 10. hodina platná pro všechny. Uvítají to i ty lidi, kteří tam žijou a kteří prostě opravdu potřebují druhý den jít do práce. Stejně tak jsem apelovala na to, abychom zvýšili četnost úklidu, protože když se projdete v létě v 5 ráno, v 6 hodin ráno kolem tý náplavky, tak to jsou, brodíte se ve střepech, já už teďka nevím z hlavy ty čísla, byly to tuny střepů, které odtamtať odváží prostě popeláři každý den. Jo. A samozřejmě, že k tomu všemu, když se přidá ten binec z těch lodí, kdy nemáte koncert, máte to nějak režimovaný, ale každá ta loď si hraje do reproduktoru nějakou muziku, tak to tam máte fakt jak na matějský. A tou řekou se to nese, do toho teda různý partičky, který si ani nekoupí ten alkohol u těch prodejců, u těch, co tam teda mají řádně smlouvu s hlavním městem Prahou, ale koupí si to někde v nějaký večerce, sednou si tam a baví se tím, že se trefujou třeba do té zdi náplavky těma prázdnýma flaškama. Tak to fakt taky není nic moc pro ty lidi, kteří tam jsou. Takže vím, že je to úžasné místo, který má obrovský potenciál. Chtěla jsem po Praze, aby náplavku nám svěřili, že my si s ní rady budeme vědět, že tam uděláme nějaký jasný provozní řád, uděláme ty podmínky takový, aby se tam dalo žít, dalo se tam chodit bavit, bylo tam čisto, mohli tam, nebáli se tam jít prostě nakoupit na ty trhy mámy s kočárama, aby tam mohli chodit lidi prostě se procházet se psem nebo krmit labutě, aby po té cyklotrase se dalo jezdit tak, že tam nebudete co 10 metrů řešit nějaký konflikt, prostě, že buď to cyklista, který si zase léčí, a já jim rozumím, protože pokud zase v tom provozu jsou oni slabším článkem před těma autama, tak tady na té náplavce zase oni jsou silnějším článkem před těma chodcema, takže některý si tam zase léčejí nějaký svý komplexy z jiného provozu a chovají se tam ne úplně dobře jako k těm lidem, který tam vidějí prostě hezky vydlážděnou cestičku a prostě je tam zrovna tahle ta hezky vydlážděná cestička, po který se i mě, když mám podpadky, samozřejmě dobře chodí, tak je to to místo, kam jezdí, kudy jezdí ty cyklisti, že jo? Takže furt tam někdo někoho vytrubuje a není to úplně hezký. Takže já si myslím, že kdyby to měla Praha 2, že se o to umíme postarat, každopádně teďka z části díky koroně, z části i díky tomu, že jsme Praze nedali pokoj a že vlastně se do toho i vložili ty vlastníci a nájemníci těch bytů kolem, tak jsme udělali společně docela velký tlak na primátora, na zástupce hlavního města Prahy, aby teda to nějakým způsobem režimovali, což se stalo, ale je to samozřejmě i způsobený tou koronou, že tady už dneska není tolik turistů, protože ono totiž paradoxně, oni tam nechodí takhle jako pařit a řekla bych opravdu se opíjet až tak moc Pražáci. Jo. Tam dneska se z té náplavky stalo takové místo, jako máte v Ostravě Stodolní, kam prostě, když někdo se chce... Atrakce.
přesně. Když jsem tam byl druhý den strašně blbě. Když se někdo, no vidíte to. Když se někdo chce, když se někdo chce vylejt z celé republiky, tak jde na naší náplavku, no. Ale tak občas tam jsou i Pražáci, dobře. Já tam hrozně nechtěl jít, teda, tam dotáhli. Nejhorší jsou Středočeši, ty sem furt jezdějí, parkujou a opíjí se na náplavku. Ne, všechno má svý řešení, opravdu myslím si, že se musí dát jasný pravidla pro to, aby byly, aby všechny ty skupiny, které tu náplavku chtějí využívat, anebo včetně těch, kteří na ní bydlí, tak aby tam prostě mohly fungovat a nedělali se na schvály, protože u některých těch provozovatelů už bych řekla, že je to i vůči těm vlastníkům v nějaký osobní rovině, jo? Že prostě vidějí otevřený okno a říkají si, tak už tady ještě dáme prostě to volume víc doprava. A fakt, když teda v létě tam procházíte, máte ty otevřený okna, jdete tam v 11 hodin večer a slyšíte prostě z každý lodi jiný zvuk, do toho tam hraje pár kytaristů, pár lidí si tam bubnuje na bubínek, do toho prostě tam máte ty zvuky těch střepů, tak jasně. Fakt nic moc. Jasně. Ale jak se těšíte vlastně na to, když se vám s tím Zdeňkem Hřibem takhle dobře komunikuje, že byste seděli spolu ve vládě? Takhle, já musím říct, že ohledně náplavky jsem nekomunikovala až tak moc s Hřibem, ale spíš s panem radním Chabrem, který to má na starosti a který musím říct, že docela byl vstřícnej vůči těm požadavkům, jak dvojky, tak těch vlastníků. No, já myslím, že tady bude ještě ten rok hodně zajímavý, jak prostě pro Piráty, u kterých ani se nejsem jistá, jestli ve finále s tím Stanem se dohodnou, takže tam si myslím, že je jedna věc, která je ještě hodně otevřená. Myslíš, že to může spadnout? Tak když se bavím s některýma lidma, tak prostě nejsou z toho nadšený, jo, ani z jedné strany. Upřímně řečeno si myslím, že ten Stan ideově asi víc by patřil do toho bloku jakoby asi směrem k nám, takže tam z obou těch táborů já slyším nějaký prostě připomínky, že to není úplně kompatibilní dvojkoalice, takže já vůbec nevím. A může ten Stan skončit ještě jako u vás? No, mohl by teoreticky, pokud by Vít Rakušan neřekl rezolutně, že on teda s ODS-kou si tu spolupráci představit neumí. A tohle jsou zase výroky, které mně přijdou úplně zbytečný, ale který se nezapomíná a který v tom veřejném prostoru prostě jasně zazněly. A myslím si, že pro řadu z nás, kteří máme i mezi staňákama přátelé, tak to bylo docela překvapení, protože jsme z nich takhle takový pocit neměli. Říká něco jiného. No právě, ale šéfem Stanu je Vít Rakušan. No a teda, když bude Stan Piráti, no Piráti samotný a vy budete mít tu svoji trojkoalici, tak ta situace, že můžete sestavit vládu, je poměrně, teď se zdá poměrně pravděpodobná. A mě by vlastně zajímalo, to se vždycky snažím těch ODSáků zeptat, jak by se vám ta vláda vlastně s těma Pirátama líbila? No, já... A zrovna u vás si to jako nedokážu moc představit. Takhle, já mám štěstí, že ve výboru pro obranu mám dva Piráty, který bych řekla, že jsou mě názorově hodně blízko. Takže nejsou. Tyhle ty dva Piráti asi zrovna teda vybrali lidi, kteří mají k tomu nějaký vztah, mají i nějaký přesah do zahraniční politiky a je to konkrétně to je Honza Lipavský a pan poslanec Třešňák, bývalý vlastně starosta. Takže tam si myslím, že jako s nima určitě já komunikovat můžu velice dobře a i třeba když tvoříme nějaké usnesení, děláme prostě věci, které třeba by měly donutit vládu k těm 2% HDP, tak ty věci spolu komunikujeme, takže asi to je vždycky o těch lidech. Takže myslím si, že to jsou... Takže ministryně obrany, tak oni by vám mohli dělat náměstky vlastně. To by ale nemohly být v té sněmovně. Ne, takhle, já si myslím, že určitě tohle je předčasný, prostě v tuhletu chvíli se jak jejich blok, tak náš, pokud dopadne, tak náš blok, bychom se měli všichni snažit ukazovat a dokazovat těm lidem, jak bychom to dělali my, protože skutečně
abychom jenom tu politiku omezovali na vymezování se, proti někomu, to je špatně. Tohle to ODSka nikdy nedělala, vždycky jsme měli nějaké řešení a já se vždycky i o tohleto snažím i na té úrovni třeba komunální, i na té úrovni té sněmovny, kdy nemám problém komunikovat s panem ministrem za ANO, nemám problém, i když to tak cítím, tak prosazovat věci, které on navrhuje. Prostě tohle mě dala komunální politika, naučit se pragmaticky věci posouvat dál i s tím, že prostě hold někdy u toho stolu sedíte s někým, kdo, s kým byste nešli na pivo, ale víte, že prostě ty karty jsou rozdaný takhle a prostě teď se takhle musíte bavit a musíte se tak bavit proto, aby Česká republika tu situaci zvládla. Ona to fakt nebude legrace. Ona přijde, ekonomická krize, ten rozpočet je naprosto šílený. Já mám příští týden výbor pro obranu, mám výbor pro bezpečnost, tak tam budu hlídat, aby opravdu těch finančních prostředků do té obrany neubývalo. Tak, jak teda komunisté deklarovali, oni budou navrhovat nějaký protinávrh, že by chtěli sebrat 10 miliard té obraně, tak nevím, tak možná prostě si koupíme praky. Tak oni prostě to chystají pro Rusáky asi. Ne? No ne, tak samozřejmě, že zatím jako je ten záměr oslabit prostě naší pozici v rámci aliance, oslabit naší pozici jako spojence, ale v neposlední řadě i ta armáda tyhle ty věci vnímá, protože vyčítat jim, že chtějí mít teda jiný vrtulníky než ty ruský, no to přeci není možný, teď tady skutečně na ty vrtulníky čekají jak na smilování boží a to, že se konečně loni teda uzavřel nějaký kontrakt poté, co to na podruhé schvaloval kongres, na popáté nebo na pokolikáté to schvalovala vláda, no hurá, já jenom doufám, že stejně dobře dopadnou ty BVPčka, protože prostě Česká republika se bez těžké brigády neobejde. Pokud tady opravdu nebudeme mít funkční těžkou brigádu, tak se pojďme prohlásit za neutrální zemi a nemějme vůbec žádný ambice někde být součástí nějaký kolektivní obrany a rezignujme vlastně na naší bezpečnost. Mimochodem, díky tomu, co se teďka děje, opět to ukazuje to. A stejný pořekadlo platí o hasičích. Tam, odkud lidi utíkají, tam chodí hasiči, myšleno požáry. Tam, kam nikdo teďka nechce. Na co nemají kapacitu, nemají lidi, nebo opravdu nemají ani tu techniku, tak tam posílají vojáky. Takže my tady máme vojáky dneska po celé republice, který jsou úžasní a pomáhají lidem v pečovatelských domech. De facto dohlížejí na volby, protože to taky, to mimochodem jsem kritizovala, protože ať dohlížejí na volby, ať tam jdou třeba aktivní zálohy dohlížet na volby, ať platí stejný model, jako platí v těch Spojených státech, ale upřímně řečeno, vidět člověka v uniformě, když jdu volit, není nic moc a jsou tam různý asociace k různým nedemokratickým systémům. A mimochodem jsem se zrovna na tohleto ptala, měli jsme tady v létě, ještě před druhou vlnou, nebo jak to nazývat korony, tak jsme tady měli generály z National Guard, z nebraský, z texaský, tak právě jsem se jich ptala na ty jejich zkušenosti, jak oni to zvládali, protože tam taky participovali na volbách, ale jako dobrovolníci a bez uniform. Dokonce oni to takhle mají v zákoně. Takže mě překvapilo, že vlastně jako tady, no. Ale tím jsem chtěla říct, že vlastně tu armádu potřebujeme. Armáda se i těší, chvála Bohu, já si to hrozně vážím. No jedný z největších podpor jako v té společnosti. Že vlastně je to dneska, já myslím, že v podstatě nejdůvěryhodnější jako instituce v tom našem ústavním pořádku. Dlouhodobě ty občany jako ji uznávají a mají v ní důvěru. Mají, ale taková holka pro všechno taky, přesně. Bohužel. No ale že bych jako čekal, že rozumím, že ten politický střed bude probíhat naprosto nepochybně o rozpočty, daně, sociální politiku, jako miliardu témat a že ta obrana bude tak jako ne úplně bez problémů, to rozhodně ne, ale že tam bude širší konsenzus jako na to, co se má koupit, kam, jaký má jít směrem, jaká má být, ano, koncepce. Ano, já se o to snažím, byť jsem opoziční politička. A na to se právě chci zeptat. Ale nemají to takhle všichni, Tomáš. A jak teďka to třeba probíhá s ministrem Metnarem a vlastně napříč tím politickým spektrem? Myslím si, že
hodně rozumné věci, které považujeme za rozumný a potřebný a svým způsobem, a řeknu to tady prostě na plnou pusu, je to i náš dluh, protože ani naše vlády nebyly vůči modernizaci nějaký extra příznivý, protože prostě když jsme nastupovali v roce 2010 s Petrem Nečasem, s jeho vládou do poslanecké sněmovny, tak samozřejmě nastupovala ekonomická krize a jak už to tak bývá, tak když se někde hledali škrty a hledali se tam peníze, tak to bylo vždycky u té armády. Jakákoliv vláda, vždycky první, kam se sahalo, tak se ořezávaly prostě rozpočty obrany. Teď varuju před tím i díky téhletý zkušenosti, protože prostě se ztratilo dalších 5-6 let v té modernizaci, tak varuju před tím, prosím všechny, říkám, nedělejte stejnou chybu, jako jsme tehdy bohužel udělali my, že jsme opravdu seškrtali ty rozpočty té obrany na minimum, dokonce i pokles počet aktivních vojáků v aktivní službě. Dneska opravdu mezi sebou se kanibalizujou bezpečnostní sbory a ozbrojené síly a za každého člověka, který splní psychotesty, fyzické testy, zároveň opravdu je připravený tu uniformu nosit, přestěhovat se klidně i z místa, kde teďka bydlí někam jinam. Takových lidí tady moc v Čechách nemáme. A ten demografický vývoj je úplně blbej. Takže tady nebudeme mít z koho rekrutovat za 4 roky, za 5 let. Využijeme tuhle krizi, protože když je krize ekonomická, tak ty lidi se rádi nechávají zaměstnat pro stát, protože ten stát jim dá sice ne tak vysoký peníze, jako by měli v tom biznesu, ale prostě je to nějaká jistota těch příjmů. Takže využijeme my tu krizi ve prospěch té obrany v tom, že prostě najmeme opravdu lidi, budeme mít profesionální armádu, budeme mít plný stavy nejenom armády, ale i příslušníků bezpečnostních sborů, protože mimochodem v Praze máme podstav opět něco kolem 1000 lidí, 1000 policistů. Jo? Takže proto ty vojáci musí někde saturovat práci těch policistů, protože těch policistů prostě je mnohem míň, než bychom měli mít, což je taky obrovská chyba. A ještě k tomu, co jsi říkal, no, ono je to takový jako dilema, který se používá hodně i v těch příručkách politologie a ta formulace je známá. Dilema zbraně versus máslo. Jo? A ono je to hrozně... Když si to vyzkoušíte na svých kamarádech, tak budete možná z toho frustrovaný, jako jsem já, protože mám i jiný kamarády než vojáky a policisty. Tak když jim řeknete, hele, a když teda by si se měl uskromnit a měl by si prostě rozhodovat o tom, komu přidáš, kde budeš škrtat, tak prostě oni nechtějí přidávat té armádě. Byť ty vojáky mají rádi, tak prostě oni si vlastně zvykli, že žijeme v tom míru, že vlastně tady už přes 70 let nebyl žádný válečný konflikt a že vlastně jakoby ty naše mozky se hodily do toho módu, máme vyhráno, vyhráli jsme tady prostě v druhý světový válce a žádný hrozby nám teďka nehrozej. A to je prostě tak strašně krátkodobý uvažování, protože na čem vlastně fungovala studená válka, na čem fungoval bipolární svět. Byly to i závody ve zbrojení, prostě jeden blok proti druhému bloku, to, že Rusko nepřestává zbrojit, to je snad každému jasný. To, že Čína nepřestává zbrojit, je snad každému taky jasný. Tak co má dělat Evropa, co má dělat NATO? No samozřejmě, že musí vyvažovat a musí taky. A tady tohleto je hrozně zapotřebí těm lidem říkat, že tady přeci nejde teďka o to, že jsme jenom součástí nějakého bloku, ale že my se musíme v rámci toho bloku snažit jednak si udržet ty schopnosti, které jsme měli a zaplat pánbu, jsme dobrý, máme dobrý vojáky, uznávaný, certifikovaný po celém světě a my si prostě chceme udržet všechny schopnosti, které máme. Chcem si udržet prostě schopnosti, které máme s chemikama. Chcem si udržet schopnosti, které máme s pilotama, s technikama, který umějí lítat prostě na všech možných strojích i těch ruských. Nechceme o žádnou schopnost, chceme mít vševojskovou armádu, nechceme o žádnou schopnost přijít a měli bychom se snažit, aby opravdu těm lidem jsme vysvětlili to, že to, že teďka tady nebyla válka, neznamená, že to tak bude jako na věky věku. Amen, nebude. Jo, a já mám celkem pocit, aspoň co vidím ve svém okolí, že si to řada lidí, že skončila taková ta bezstarostnost, protože najednou
Jedna věc je Rusko, kde, když jsme tady měli ten speciál, jsme se shodli, že to je jako nemocnej muž a jako už je to taková slábnoucí hrozba. Druhá strana je samozřejmě Čína, to je jako jiná liga, to se nás tady až tak netýká. Ale vlastně i v tom našem okolí, že Ukrajina, teďka Náhorní Karabach, jako už jsou to věci, které se přibližují do toho Vídeň, teroristické útoky. Už jako ta bezpečnost, myslím, že spousta lidí to začíná vnímat už trošku jinak, takže uvidíme, jestli se to promítne i do té politiky. A druhá věc, jedna věc je armáda, ale mně vždycky přišlo, že se strašně podceňuje český obranný průmysl, jo? Že když je krize, tak je to vlastně dneska skvělý nástroj, kdy naopak to podpořit, a teď skvělá kampaň, kterou dělá Tomáš Kopečný, náměstek ministra obrany, kdy vlastně jde po všech těch firmách a ukazuje, což mnoho těch lidí neví, že vlastně v České republice máme neuvěřitelné firmy, které umějí zázraky. Přesně tak, jo. A že to je jeden z mála, že jak my tady pořád nadáváme na to, že jsme montovna a teď se to tady jako pak prodává někdo jiný ty naše tak ty naše produkty si jako sestaví a prodává je za jinou cenu. Tak ten obranný průmysl naopak je vlastně něco, kde tady ty lidi to dělají. Tady se to jako skládá a je velký prostor to prodávat a má to vysokou přidanou hodnotu. Má to obrovskou přidanou hodnotu. Obrovskou. Naprosto souhlasím a i v tomhletom duchu na výborech pro obranu jednáme, přijímáme usnesení. Teďka jsme měli i velký seminář, než se teda zavřela sněmovna pro veřejnost. Tak poslední den před uzavřením sněmovny pro veřejnost, tak jsme měli právě ze zástupci českého obranného průmyslu obrovský seminář. Hojně navštívený a přesně to, co si řekl. Tak jsme tam řešili, protože ukázalo se to i na tom covidu, že prostě jiný země, který měli i nějaký jakoby smlouvy v rámci toho obranného průmyslu, protože jedna věc jsou státní podniky nebo podniky s nějakou majetkovou účastí a pak druhý jsou ty opravdu, který jsou úplně jako privátní biznis, tak ale všude v zahraničí pak byli schopní si sáhnout na tyhle ty podniky a říct jim, hleďte, změňte ze dne na den výrobu, nebo potřebujeme teďka, abyste nám otestovali tohle a tohle. Prostě tohle tady nefunguje. A mimochodem, teďka se chystáme i v téhletý věci připravit nějakou legislativní změnu, která by to usnadnila tak, aby vlastně ty firmy mohly držet v uvozovkách nějakou hotovost. Vy jim za to budete platit nějaký drobný, ne významný prostě pro rozpočet, ale pak ve chvíli, kdy budete je potřebovat, tak prostě do jednoho, do 24 hodin, do 48 hodin, oni jsou schopní buď to změnit tu výrobu, nebo vám dodat to jako státu, to, co potřebujete. A opravdu my tady máme skvělý firmy. Mimochodem s výborem pro obranu, zase než teda nastal covid, tak jsme VOP výbor jezdili po těch podnicích. Jo? Byli jsme de facto za ty skoro 3 roky bych spočítala, že jsme byli v takových 20-25 podnicích, jak těch státních, tak těch privátních, takže i my máme přehled o tom, co kde je. A myslím si, že bohužel zatím toho neumíme jako stát využít. Oni na to čekají. Mimochodem teďka třeba, i když jsem mluvila o těch BEVkách, o těch BVPčkách, tak jsme přijali na výboru usnesení, kde jsme vlastně konstatovali, že to pořízení těch BVPček má zásadní bezpečnostní ekonomický význam pro Českou republiku. A díky zapojení českého obranného průmyslu do výroby a servisu dojde k vytvoření pracovních míst přenosu know-how, což zvýší připravenost České republiky na krizové situace. Já myslím, že v té větě je všechno a nejde jenom o BEVka. Jde prostě o jakoukoliv komoditu, kterou tady můžeme v nějaký kritický situaci prostě potřebovat. To stejný můžeme mít s rouškama, to samý můžeme mít s municí, ze střelivem, protože samozřejmě, že tady máme my tu tradici, není to jenom česká zbrojovka, těch firm je víc a taky prostě, proč bychom se nemohli chovat stejně, jako se chovají Francouzi nebo Němci, že budou podporovat ten svůj obranný průmysl, že ty peníze, ty pracovní místa, ty daně, že to zůstane doma. Jo, naprostej. Naprostej jsou. A v tomhle teda
jako panuje shoda? V tomhle panuje shoda, tady si dokonce myslím, že v tomhle panuje shoda snad bezpodmínečně od všech 9 partají, které v současné chvíli ve sněmovně jsou, protože třeba tohleto usnesení mě podpořili víceméně všichni přítomní poslanci. A stejně jako v Praze jsme se bavili o té historické perspektivě a pohledu na primátory, jak ty hodnotíš vlastně stávajícího ministra obrany? Tak je vidět... Všech, který jsi zažila. Je vidět, že tím, že jsi zažil i ministerstvo vnitra a vlastně nevyskytnul se ze dne na den, nestal se ze dne na den ministrem, takže už když přišel na tu obranu, tak už jednak měl nějakou představu o tom, jak vůbec prostě ministerstvo funguje, i měl asi nějakou jasnou představu, kde tlačí bota rezort ministerstva obrany. Takže já musím říct, že ta spolupráce s ním je dobrá. Myslím si, že i on nemůže říct vůči naší komunikaci a tomu, když mě o něco on požádá, svolání výboru, předložení nějakých věcí, tak se snažím maximálně vystříc. A tím, že mám vlastně to srovnání, když jsem začínala v poslanecké sněmovně v tom roce 2010 až 2013, když jsme my měli našeho ministra obrany Sašu Vondru, tak kéž by se takhle chovala tehdy opozice kvůli našemu ministrovi, vůči našemu ministrovi Vondrovi. No nechovali se tak, to bylo všichni proti nám. Takže já možná právě díky tomu, že mám tuhletu zkušenost, kdy vím, jak to bylo nepříjemný, tak jdu s tou otevřenou, s tím otevřeným srdcem a snažím se ty věci, kterých si fakt myslím, že jsou pro Českou republiku důležitý, tak podporovat, protože v obraně a v bezpečnosti bychom si neměli tady prostě žmoulat stranický trika, ukazovat si je, já jsem z téhletý partaje a proto teďka ti to nepodpořím, protože ty jsi z jiný, ale tady opravdu není čas ztrácet čas a musíme tahat všichni za jeden provaz. Takže i kdyby po těch volbách za rok to bylo tak, že třeba my budeme mít tenhle ten rezort, tak já bych se snažila, nebo někdo, kdo tam bude a chtěl by slyšet můj názor, tak bych se snažila o to, aby prostě tady opravdu ta spolupráce s tou opozicí byla na stejné úrovni, jako je teďka. A aby opravdu ty lidi fungovali tak, že nebudou říkat prostě ne, my tady ve volebním programu máme tohle. Ne, teď prostě je situace, jaká je. Potřebujeme prostě z rozpočtu ministerstva obrany získat finanční prostředky na nákup věcí, které dlouhodobě těm vojákům slibujeme a udělejme proto teďka všechno. Hmm. Bez ohledu na to, jestli jsem já z ODSky a ministrie. Ano, myslím si, že kdyby tady dneska seděl, takže mě to potvrdí, že opravdu ta spolupráce jeho rezortu s výborem, který vedu, funguje dobře a byť třeba na některé věci máme jiný názory, tak si je nevyříkáváme tak, že bychom se po sobě stříleli někde ve sněmovně na interpelacích, ale prostě sedneme si spolu a já se ho zeptám. A musím říct, že funguje i dobře ten tým, který tam teďka má, ať už je to paní náměstkyně Cupáková, která má na starosti ekonomiku, která vlastně bude obhajovat rozpočet ministerstva obrany, nebo teďka tam je nový náměstek pro akvizice, který samozřejmě je v trošku horší pozici nebo složitější pozici, protože teď je na ně hrozný tlak a říká se prostě utrácejte, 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 ale pak se zase vracím k tomu, že podepisovat prostě něco bez toho, aniž by si ten člověk byl jistý, že z toho neskončí v nějakým jailu, tak prostě to taky není možný, takže opravdu zase. Díky tomu, že ten ministr je bývalý policajt, tak si myslím, že i spoustu těch věcí on se snaží dělat tak, aby z toho ten průšvih nebyl, což je dobře. Na druhou stranu věci se posouvají, byť se třeba posouvají pomalejc, než bych si přála, ale prostě posouvají se. Takže kdybych pak měla hodnotit na konci volebního období ministry jiný než teda ty naše, to znamená nejdéle sloužícího ministra obrany pana Stropnického, tak toho bych teda
hodnotila známkou číslo 5, protože ten vlastně nerozhodnul jedinou akvizici. A co dostane jedinou. Pak Karla Šlechtová teda? Takhle. Hele, jako upřímně řečeno, mě jí bylo líto po tom, co ona tam musela nastoupit po tom Stropnickým, který jí přes média vzkázal, že jí to dává v mašličkách, ať ona je ta mašinka na podpisy. A prostě tohle, kdyby udělal někdo mě, tak já ta mašinka na podpisy taky nebudu. Takže ona byla v blbý pozici, že ze stejné strany ministr jí hodil takhle prostě to Jezmě. Poleno, přes který teda buď to přeleze, nebo nepřeleze. Do toho prostě asi si úplně nerozuměla ani s tím úřadem a asi ani s panem premiérem, takže prostě v nějakou chvíli se s ní rozloučili. Jo. Ale ten začátek, který prostě ona si tam prožila, tak nechtěla bych si ho prožít, protože pokud nastupujete po někom, kdo vám říká, no ty to tady máš všechno v mašličkách a pak prostě kam se podíváte, tak tam zjistíte nějakého kostlivce, tak nic moc. Já jsem měl vždycky právě u něj pocit u současného ministra Metnara, že to je po strašně dlouhý době člověk, který se nebojí něco podepsat. Jo, že i když jsem s ním mluvil, dělal jsem nějaký rozhovor a podobně, tak mi vždycky přišlo, že se jako nebojí. Prostě to jsem měl vždycky, i když jsem dělal rozhovor třeba s těma předchozí, já jsem měl pocit, že se prostě bojí. Že se všechno snaží vyhlašovat ten drama, což samozřejmě v té obraně není jako úplně ideální nápad. A je to vidět na těch BVPčkách, taky to bylo blbě, že se to vyhlásilo tím tendrem. Prostě nemělo se to tak dělat. No a teď jsme v prodlevě časový, takže proto jsme přijímali na tom výboru nějaké usnesení, že chceme, aby nám vlastně předložili i jiné varianty, než teda směřovat k uzavření té soutěže, protože opravdu je zapotřebí, aby jsme splnili v tomhletom ten harmonogram, protože pokud nám jedním dechem zástupce ministerstva obrany a náčelník generálního štábu říká, že se nemusí měnit všechny ty koncepční dokumenty, kvačry a jiný, tak my jim věříme. Na druhou stranu s těma bevkama se v nich počítá a počítá se s nima vlastně už v rozpočtu letošním. Jo. A pak těch peněz jako nebude přibývat. Tady se furt bavíme o 2% HDP, ale samozřejmě, že v těch absolutních číslech to číslo pak bude nižší, i kdyby to ta 2% byla. Takže tady je fakt zapotřebí začít prostě s těma dodávkama a s tím uzavřením tohodle toho procesu výběrového řízení co nejdřív. Tak, my končíme hlavní část našeho podcastu a přesouváme se do placené sekce, bych to nazval, ne, to je asi špatný pojmej, a přesouváme se do bonusového obsahu, který najdete na platformě Patreon, takzvaný patreon.com/insiderpodcast, a kde my obvykle pokračujeme dotazy našich posluchačů a sešlo se jich hodně, nejvíc. Sešlo se jich nejvíc. Zatím nejvíc. To není možný. Takže ano, je to pravda. A některé z nich jsou velmi vtipný. A některé jsou dokonce od příslušníků armády. Nebo jeden konkrétně, já ho tady nebudu. Tím by se mohli ale začít. Jo? Kterého ze slavných vojevůdců máte?